Dobrý den, pane Špaček. Co ten Molka, budeme ho hrát? Já bych jim to nemohl podělat. Já bych se jim nemohl podívat do očí, kdybychom ho nehráli. Já vím. A co budeme dělat? No jo, ale Neratovice, Pěnčín, Liberec, ty vole. Liberec, ty vole. No. Liberec, to už je normální šance liga, Filip. Dosi, no to je normální šance liga. No to je šance liga. No to je šance liga, ty vole. To je šance liga, no. Něco ti řeknu. Podrž se. Víš, kdo tam prý hraje? Kde? V Liberci. Kdo? Lukáš Masopus, nekecej. No jo, ten Jablonečák, jo. No jasně. Jako Masíčko. No jasně. Ty vole. Ale pozor, on sice hrál za Jablonec, ale on hrál za první víc za Slávy a hlavně tady je slávista. Nekecej. No jo. Ty vole. Ahoj. Čau. Čau. Ale Piny, byli bychom jediný v okrese. Jediný. Já vím, tyjo. To je nádhera, tyjo. Dosi, představ si, že hraješ proti Slovanu Liberec. No, ale to je těžký. Co budeme dělat? Dáme to? Budeme to muset zkouknout, no. Tak pojď, ty vole.